Představte si šperk, který podtrhne půvab každé ženy a vykouzlí úsměv na její tváři. Vyrobený zkušenýma rukama českých mistrů zlatníků z těch nejlepších materiálů. Šperk, který jí řekne, jak moc ji milujete. Vytvořený s péčí a precizností. Šperk, který udělá vaše společné okamžiky nezapomenutelnými. Luxusní šperky mají své jméno. Luxur.